Ahoj, lidi. Uvidíme, jestli nám běží. Zvuk běží, paráda. Takže já vás vítám u dalšího mého streamu. Ahoj všichni, kdo pak jste dorazili. Koukám, Bráčo, Eveli, Buktek, Martiny, ahoj. Paráda. Paráda, paráda. Je vás tu celá grupa, někteří tady jste na začátku, někteří tady budete v průběhu, někteří tady budete na konci, takže já mám jednu důležitou informaci. Tak ji řeknu i teď, i potom, i úplně na konci. Teďka streamy budou trošku na přeskáčku. Dneska teda máme, dneska je 7. Dneska streamujeme a jak vidíte na pozadí, tak se mrkneme na nadpozemskou mystiku, která by měla přinést další nový pravidla pro D&Dčko, pro novou edici, pro D&D One. A dneska tam teda máme kleriky a reviset. Species, Revisited Species. Přečtěte si to. Což znamená, že upravili některý z ras, který byly v těch minulých D&D One a který se nesetkali s nějakým jako velkým nadšením. Něco málo si k tomu řekneme, koukal jsem na rozhovory s Jeremym, takže něco málo tuším ze zákulisí, nicméně vůbec jsem neměl čas si tuhle novou mystiku projít. Takže skutečně to budeme teďka procházet společně, uvidíte nějaké moje základní, ale primární reakce na to, co se tady dočteme. Teďka ta důležitá informace, příští týden 14. stream nebude, a to z toho prostého důvodu, že vyrážím do kina na Avatara, na druhý díl Avatara. Na chodě mají 3D verze, 2D verze, dubbing, originál a tak dále a tak dále. A bohužel ty verze, které já chci vidět, tak je dávají ve středu večer od 7 hodin. A předpokládám, že nebudu v 9 hodin zpátky, nebo ten film má přes 3 hodiny. Takže se omlouvám, příští středu Twitch teda nebude. Potom 21. si myslím, že by měl být. Ten si myslím, že stihnu. Ještě uvidím. Ale když tak bych dal vědět, ale zatím s ním počítám, takže 21. byl takový předvánoční stream. Zkuste dneska během toho, co tady budeme, tak třeba nadhodit nějaký nápady, o čem byste se chtěli povídat, co by vás zajímalo, co bych mohl hodit jako takový vánoční téma. Možná můžeme dát jenom nějaké otázky, odpovědi nebo něco takového, o čem byste si chtěli pokecat, že to nemusí být nic tady rozebírání likantropů, upírů a nebo nějakých tady blogů D&Dčkovejch. To si řekněte klidně sami dneska, co by vás zajímalo. A potom 28. si dám volno, prostě mezi svátkama, mezi Vánocema. Vůbec netuším, kdy, kde, který den budu, takže nechci slibovat, že budu stíhat stream. Takže 28. zase stream nebude a pak zase začneme pěkně od ledna pravidelně. No, myslím, že ten první týden v lednu by to mohlo už v klidu dopadnout. Takže dneska stream, za týden ne. Ten týden potom pravděpodobně ano, nějaký předvánoční a pak mezi svátkama zase ne. Tak, když na to zapomenete a budete tady čekat zbytečně, tak aspoň zatím můžete si k tomu pustit nějaké moje videa na YouTubeku nebo na TikToku nebo na Instagramu a napsat tam nějaký pěkný komentáře, když se budete ve středu večer za týden nudit. Zajímaly buildy z pohledu hráče. Co máš na mysli, buildy? Jako postavit postavu, to je milion různých způsobů. A pokud tě zajímají nějaký buildy, co jak k čemu, tak doporučím svůj PJ Craft tahák, kde rozebírám jednotlivý povolání a tam třeba říkám, jaký jsou možnosti, jaký jsou výhodný kouzla pro ty konkrétní povolání a tak dále a tak dále. Takže zkus taháky na různý povolání, jestli tě zajímají buildy. Ahoj, Eternál, vítáme tě. Každopádně pište dotazy, pište návrhy, o čem byste si chtěli povídat v předvánočním streamu. A dneska se teda vrhneme tady do kleriku. Je to 26 stránek, tak jdeme do toho, ať se v tom zbytečně nezasekáme. Takže co nás čeká v nadpozemské mystice? Je to třetí dokument ze série, která se týká D&D One, bla bla bla. Takže je tady klasa klerika s podoborem doména života, nebo doména život.
Pak tady jsou upravené rasy. Tři upravené rasy se tady objeví. Ardling, ten se objevil jako něco úplně novýho a nevím, asi prostě zkusili něco novýho a zřejmě to úplně nevyšlo. Drakorozenej, to je taková klasika, tak tady zkoušejí nějaký nový varianty, než co bylo minule. A pak úplně nová rasa Goliáš. Není úplně nová, objevila se v D&D v 5. edici v nějakých příručkách, ale není v základní příručce a nebyla ani v předchozích nadpozemských mystikách. Takže proto říkám nová rasa. A potom teda nějaký nový pravidla. Nebo upřesnění pravidel, co prostě testují nebo netestujou. Tak, co se týká toho rozhovoru, proč se tady znova objevuje Ardling a Dragonborn, drakorozenej. Říkám, koukal jsem na rozhovor s Jeremym a ten říkal, že v podstatě 30 tisíc, přes 30 tisíc hráčů poslalo nějakou zpětnou vazbu na ty první dva články, a který vyšly. A oni hodnotili všechny pravidla, všechny částky toho, co se tam objevilo, neobjevilo. A v podstatě oni potom z toho dělají takový průměr na procenta. A pravidla z těch minulých článků, který mají nad 80%, tak ty považují za dobrý, za úspěšný, že o ně hráči stojí, že je bavějí, že jsou v pořádku, vyvážený. Určitě by se měli objevit ve finální verzi, což zjistili, že aspoň říkali, že byla většina pravidel. Mezi 70 a 80 pravidlama, tam je to takový slabší, tam jako vidějí, že to má potenciál, ale 70-80% ne pravidlama, že to má potenciál, ale je potřeba to ještě vypilovat. A co má od 60-70%, tak tam vědí, že na tom je ještě hodně práce, pokud by se to mělo dostat do nějaký finální verze. Co je pod 60%, tak to prostě očividně zjišťují, že o to lidi zájem nemají, že by se to nemuselo objevit ve finální verzi, a nebo že je potřeba to kompletně předělat. Co se týká těch výsledků, tak většina věcí se objevovala nad 80%. Některý byly mezi 70 a 80, v podstatě pod 60 se neobjevilo nic, ale v těch nejnižších hodnotách mezi 60 a 70 se právě objevil ten Ardling, čemuž se nedivil ani Jeremy. Byl to pokus o něco úplně absolutně novýho, takže se to zatím nesetkalo s nějakým pochopením, třeba to nebylo vybalancovaný, nevím. A kupodivu se tam objevil i drakorozenej, který už se v minulosti objevil, ale pravděpodobně lidi úplně jako nepřijali tu verzi, jaká tam byla, nebo ten způsob, jakým ho prezentovali. Takže proto tyhle ty dvě věci upravili, změnili, obnovili a dali je hnedka do dalšího článku, aby viděli, jestli to pro lidi bude zajímavější, nebo to bude ještě horší. Tímhle způsobem oni s kým chtějí pracovat. Dávají tyhle články ven, lidi jim posílají zpětnou vazbu a na základě toho oni upravují, vylepšují, předělávají, až poskládají tu finální verzi. Což mě osobně se líbí. Tak tady nějaký, že to je playtestový materiál, jak s tím hrát, blablabla, power level, že prostě to může být silnější nebo slabší než ty originální vybalancovaný, to je jasný, feedback. Nějaká ta zpětná vazba, kterou můžete poslat zpátky, pokud by vás to zajímalo. A na co se můžeme těšit teda v D&Dčku 1? Upravený verze každého povolání z základní příručky, takže teoreticky by se mělo všech 12 povolání objevit tady. 48 podoborů. 48 podoborů, podpovolání pro všechny dohromady. Když to vezmu, že jich je 12, 48 děleno 12, to je 3, 4, 4. Takže by to měly být průměrně zhruba 4 podobory, v podstatě pro každý povolání. Ale myslím si, že tak to nebude, že by byly 4 pro každý, protože víme už ze základní příručky původní, že například barbar nebo myslím hraničář tam měli jenom 2 podobory, ale naopak klerik nebo kouzelník jich tam měli třeba 8. No, takže uvidíme. Nový upravený kouzla, nový upravený feety neboli odbornosti,
Nové zbraně pro konkrétní klasy, pro konkrétní povolání, to by mohlo být zajímavý. Nový systém pro tvorbu base for your creating. Nějakou tvorbu charakteru, uvidíme. Upravený pravidla pro setkání a nový upravený monstra, jasně. Jako spoustu těchto věcí, protože oni se vyvíjejí. Oni už v roce 2014 vydali nějakou příručku, ale to už je 8 let zpátky a v průběhu toho jsme viděli v různých příručkách, v různých dobrodružstvích, v různých rozšířeních, že ty pravidla se vyvíjejí, že se upravují. Taša přinesla nějaký nový pravidla, nějaký nový úpravy. Jo. Takže spoustu těchto věcí jsme viděli v drobných, malých krůčkách už v průběhu celé páté edice, že se někam posouvají. A to, že teďka se to tak nějak zkompletuje a vyčistí, je za mě super. A hlavně to znamená, že ty nové pravidla budou velmi dobře kompatibilní s těma posledníma příručkama, posledníma dobrodružstvíma. Takže tady třeba ty nový upravený monstra, tak to je něco, co můžeme určitě vidět už, že to bude hodně podobný tomu, co vyšlo teďka monstra v multiverzu, kde už byly upravený vlastně monstra, který jsme předtím viděli ve Volovi, Mordenkainenovi, tak je vyčistili, upravili, dali do cajku, dali do nějaký nový podoby a zveřejnili je teďka v tom, v loni to vycházelo. Celý ten takový box Monsters of Multiverse. Takže něco takového si myslím, že to bude. Tak, tady máme části povolání, základní ability, class group, jasně to jsme probírali minule. Cleric teda patří mezi kněze, kněží. Cleric, druid a paladin budou kněží. Kněžská magie. To jsme probírali minule, co to znamená. Tyhle ty, když jsme probírali experty. Takže kdo jste neviděl, nesledoval, tak mrkněte na video o expertech. Nevím, jestli už je teďka na YouTubeku, možná ještě ne. Tak to tam asi budu muset brzo dát. Tvorba, class feature, subklasy, to všecko budou takový nějaký jenom řeči okolo. Jasně, to je opět to, co jsme si říkali minule, třeba, že každý povolání to, co mělo na 20. úrovni, tak to přesunulo na 18. úroveň, abyste si to mohli užít nějakou tuhle schopnost a dovednost. A na 20. úrovni se otevírají takzvaný epic boons, nějaký epický schopnosti a dovednosti. Takže koukneme se na klerika. Koukneme se na klerika a na jeho tvorbu. Kdo přežije na 20. úroveň? No tak čím vyšší úroveň, tím s nás se přežívá. Já si myslím, že většina hráčů umírá tak jako na prvních pěti úrovních. A když už se přehoupnou přes tu pátou úroveň, tak pak už to většinou dotáhnou tak daleko, jak chtějí. My jsme naši první kampaň končili na 16. úrovni a nekončili jsme proto, že by umírali, ale protože jsme měli tak nabušený postavy, že jsme chtěli jít zase pěkně znova od začátku, od první úrovně a my jsme dohráli obrovskou kampaň Tyranie draků, takže pak jsme začínali znova od začátku. Klerik. Jo, prvních pět je náročných. Prvních pět je náročných, ale zase tam člověka tolik nemrzí, když přijde o postavu, protože si s ní nestrávil tolik času. Klerik, klerik. Tak se koukneme. Porovnáme to s příručkou 2014. Porovnáme to s 2014, otevřeme si klerika. A mrkneme se, co tady máme nového a co je jinak. Takže tvorba klerika, klasika, patří teda mezi kněze, class group, a primární dovednost je moudrost. To není asi nic nového pravděpodobně. A tady máme 20 úrovní. První spellcasting a channel divinity. Spellcasting, channel divinity. Jo! Vím! To je první důležitá věc, která se tady objevuje u klerika a myslím, že spousta lidí bude potěšená, možná, spousta lidí bude možná naštvaná, ale to je velmi důležitá věc, která je asi největší změna, která se u klerika objeví. A to je to, že jeho podobor si vybíráte teprve na třetí úrovni. Pokud jste nikdy nehráli klerika, tak tuhle věc nevíte, ale většina
povolání má ten svůj podobor teprve na třetí úrovni. To je proto, abyste si vyzkoušeli to povolání v základu, abyste si s ním chvilku zahráli, abyste si zjistili, co vás baví, co to povolání obnáší, co s ním můžete všecko dělat. A potom, když jste na třetí úrovni, tak si vybíráte pod obor, to znamená nějaký směr, kterým to povolání prostě potáhnete dál. Ale klerik a myslím, že ještě čaroděj a myslím, že to je možná všecko teďka z hlavy, abych nekecal, ale klerik a čaroděj určitě, tak si vybíraj, možná ne čaroděj, možná černokněžník, ale asi čaroděj, když to má vrozený tu magii, tak si vybíraj tenhle podobor už na první úrovni. Takže klerik si svůj obor, svoji doménu vybíral na první úrovni. Což za mě je v pohodě, já s tím problém nemám, nevím jak Eternalis je aktuální postava klerik, ale druid možná taky si vybírá hnedka na první. Ale autoři tady v tuhle chvíli mluví o tom, že třeba pro začínajícího hráče, pro úplnýho nováčka je hrozně těžký na první úrovni, nebo i pro pokročilýho hráče, který hraje D&Dčko x let, ale nikdy třeba nehrál klerika a chce si ho vyzkoušet, tak hned na první úrovni si vybrat klerika a aniž by si ho vyzkoušel, aniž by s ním odehrál jediný sezení, tak aby si vybíral tu jeho doménu, ty podobory a má na výběr asi z 20 možností. Jo, protože pokud vezmeme základní příručku, tam jich je asi 8, Xanatar, další dva, Taša, další dva nebo tři obory, jo, plus ještě všechny další záležitosti, které kde vyšly jako v oficiálních příručkách, další domény kleriků. Takže je to hrozný množství možností, kterým by nováčka zahltili. Takže posunuli výběr pod oboru až na třetí úroveň u klerika, u těch dalších to pravděpodobně bude taky. A tím pádem mohli trošku jiným způsobem pracovat s těma ostatníma věcma. To znamená Channel Divinity, kterou jsme původně měli teda na druhý úrovni, tak se přesouvá hned na první úroveň. A pak tam máme spellcasting. Pak tady máme nějaký Holy Order, svatý řád. Ten původně tam nebyl vůbec, to bude nějaká novinka, na to se mrknem. Na třetí úrovni si teda vybíráte podobor, na čtvrtý úrovni nějaký feat. Jasně, takže tady už máme zrušený to zvyšování vlastností, protože to je součást odborností. Smite Undead, sestřelení nemrtvých. Smite Undead, tady byly Destroy Undead. Destroy nemrtví, ne, tady už byly taky na pátý Destroy, takže to jenom přejmenovali trošku jinak. Tady je podobor, podobování na šestý. To vypadá stejný, na sedmý. Blood Strikes, nějaký požehnaný údery. Ty tady předtím taky nebyly, že je tady nikde nevidím, já jsem klerika nikdy nehrál, takže omlouvám, že tady nemám nějaký extra znalosti a ještě jsem se nedostal s ním k taháku, abych měl větší přehled. Feed, znova tenhle svatý řád, potobor, Divine Intervention, původně to bylo na 10. úrovni, teď to máme na 11. Pak tady je nějaká Greater Divine Intervention. Předtím to bylo Intervention Improvement, bylo to na 20. Teď je to teda na 18. Je to trošku nějak přejmenovaný. Jo, takže v podstatě většina věcí tady je buď přeházená a porovnaná nějak jinak, ale objevují se tady nové věci, objevuje se tady ten svatý řád. A jo, už si vzpomínám, o tom mluvili v tom rozhovoru, takže až se k tomu dostaneme, tak tam mám nějaké informace. A ten Blood Strike a Smite Undead bude asi hodně podobný. Zkontrolujeme to, porovnáme s tím původním. Přesně tak. Jo, jako já s tím souhlasím, ono jako sice není to na začátku tak složitý, ale ještě přijde úplnej nováček, který v životě D&Dčko nehrál a má si vybrat z 12 povolání. Těch 12 povolání má 48 podoborů. Tak v tu chvíli ho tak zavalíš informacema, že je úplně v háji. Takže nechat ho vybrat si z 12 povolání a nechat ho chvilku to povolání hrát, než se bude rozhodovat dál. Protože ono, i když to není složitý, tak ale hned na začátku na první úrovni třeba pokud to povolání nikdy v životě nehrál, tak nevíš, co tě bude bavit.
Jo, takže si můžeš říct, OK, první budu hrát klerika, takže budu healer skupiny, léčitel. OK, vezmu si doménu život, bum, a najednou na třetí úrovni zjistím, že mě vlastně vůbec nebaví léčit skupinu, že chci drtit, mlátit, kosit, že mě fakt baví bojovat v tom D&Dčku. A zjišťuju, že třeba doména bouře by mě zajímala mnohem víc v tuhle chvíli. Jo, takže je prostě lepší si to povolání vždycky aspoň dvě úrovně vyzkoušet, aby člověk věděl, co v tom povolání ho baví nejvíc. A na to, na základě tyhle informací si teprve vybírat ten potobor. Jo. Přesně tak. Jo, začínáš všeobecným klerikem a pak jakoby tě něco nasměruje. Uvidíš, taky uvidíš třeba představ, že máš úplně novýho PJ. A třeba ani nevíš, jakým způsobem hraje, jestli tam bude víc soubojů, víc roleplaye. Jo. Je to hrozně složitý si jako na začátku vybírat nějakou specializaci. Takže podle mě je fakt dobrý to vyzkoušet. Ale jo, když to má někdo rozmyšlený od začátku, tak není problém. Tady jde o to, že ta třetí úroveň ti to jako nebrání, mít to rozmyšlený od začátku. Klidně od začátku můžeš vědět, kterým směrem to chceš táhnout, když víš. A na ty třetí úrovni si prostě vybereš ten potobor, ke kterému si směřoval od první úrovně. Jo, to není problém. Ale aspoň to ty nováčky nebo lidi, kteří hrají poprvé klerika, nenutí si vybírat. Tak, koukám se na klerika. Tady hit pointy, K8, to bude všechno stejný. Proficiencies bude to samý. Pravděpodobně se tady nic extra nemění. Jo, a to porovnám pro jistotu, abych nekecal. K8, proficiency, záchranný hody, výzdom charisma, jasně. Zbraně, jednoduchý zbraně, to taky měl. Armor training, light medium shield, jo, všecko stejný. Vybíráte si ze dvou. History, insight, medicína, persuasion, religion. Jo. Tady to mají, přesně, jsou tam stejný jako byli, ale snaží se opět napovídat nováčkům, takže tady vám máte jakoby dvě doporučený ty první. A nebo vám dají, abyste si vybrali ze dvou skedlech všech a ty jsou stejný, jako byly předtím. Jo, takže v tuhle chvíli tady je všecko stejný, jako bylo. Nějaký počáteční vybavení. Multiclass, tady nějaké informace. Koho zajímá multiclass, tak se mrkněte na můj stream o multiclassu. Tak, Channel Divinity. Tak, Channel Divinity. Tak, býval to teda na druhém úrovni. Tak, zdá se, že tady toho je víc. Turn undead, jasně, zbavování se nemrtvých. To tady bylo, to tady je pořád. A je tady nějaká Divine Spark navíc, to je nějaká novinka. Jako magickou akci můžeš namířit svůj svatý symbol na jiný monstrum nebo příšeru, kterou vidíš do 6 sáhů od tebe. A hodíš K8. Ne, tolik K8, kolik je tvůj zdatnostní bonus. Sečteš to. A buď si obnovíš tolik hit. Jasně, a buď tomu tvorovi můžete vyléčit tyhle životy, a nebo si hází záchranej hod na odolnost a pokud selže, tak dostane zářivý zranění podle toho, kolik jste hodili. Což je solidní, je to zajímavější varianta, jak s tímhle pracovat, že tam není jenom to odvracení nemrtvých, ale klasicky ještě můžete někomu natachtit a nebo někoho léčit. Což je super. To se mi líbí. To je dobrý rozšíření, co tady původně nebylo. Udělat jako podobor klerika paladin? Asi ne. Klerik nemá podobory. Klerik má domény, kterým se věnuje. Božský domény. Takže určitě nejde udělat jako podobor paladin. Tak, pak spellcasting. Ten bude asi stejný. Připravený kouzla. Ten to měl stejně, tam asi nic neměnili, spell sloty, svatý řád. Jo, to je to, o čem jsem mluvil, co je ta novinka, co je hodně zajímavý. Tady původně totiž
Tady původně u klerika jste si v podstatě vybrali tu doménu a podle ty domény vám to určovalo takovýto směřování toho klerika. Když jste si vybrali třeba doménu život, tak jste byli spíš nějaký léčitel. No, mohli jste být spíš ochránce nebo něco takového, ale záleželo to na té doméně, která vás hodně ovlivňovala. V tuhle chvíli tady zařadili tenhle ten svatý řád a vy jste se jakoby zaslíbili jakožto klerik nějaký roli, posvátný roli, posvátný pozici, funkci ty ve skupině a v tuhle chvíli to teda není závislý na té doméně, kterou si zvolíte, ale tady si můžete vybrat, že budete protektor, ochránce, nebo scholar, což je nějaký učenec, a nebo taumaturg, který je blíž, má jakoby k magii. Jo, to znamená, že nemusíte určovat doménu, je jedno, kterou doménu si vyberete na tom třetím levelu, ale můžete si vybrat, jestli budete spíš ochránce, získáváte zdatnost ve vojenských zbraních a s těžkou zbrojí. Takže v tuhle chvíli teoreticky můžete dělat paladina tím způsobem, že najednou máte všechny zbraně a všechny zbroje a budete hrát klerika. Není to pod obor. Jakožto učenec získáte pro zdatnost v dalších dvou dovednostech a získáte bonus k... Získáte dál... No jasně, prostě máte zdatnost v tomhletom, nevím, že tady píšu znova, protože to je klasika, že se přečte bonus. Ne, ještě jednou. Získáte prostě zdatnost v mystice, historii, přírodě, přesvědčování a náboženství. Kdykoliv použijete... Jasně, kdykoliv si házíte na dovednost na něco jiného, získáte bonus, který má váš Wisdom Modifier. Jo, nestíhám překládat z angličtiny do češtiny, u toho přemýšlím o pravidlech, sorry. prostě máte nějaký bonusy k těmhletěm hodům na dovednosti. Jo, a na ne na záchranné hody, ale můžete se někde připočítávat znova moudrost. A pak tady máte taumaturgii, to je teda nějaká magie. Když se ponoříte do... Můžete si připravit jedno extra kouzlo, jedno kouzlo navíc. Jasně, máte jedno kouzlo navíc a můžete získat jedno použití tyhle Channel Divinity. Když dokončíte krátký odpočinek. Normálně to asi trvá dlouhý odpočinek, ale tady během krátkého si obnovíte to jedno použití. Okay. Takže prostě ten Holy Order znamená, že si vybíráte z těchto tří možností, ochránce, učenec a nebo taumaturg, nějaká magie, a můžete se jakoby zaměřit jako váš klerik nějakým konkrétním směrem, aniž by to ovlivňovala vaše doména. Na třetí úrovni máme teda podobory. Na čtvrtý úrovni odbornost. Smite Undead. To jsme říkali, tady něco takového bylo. Channel Divinity. Kde máme Divine Channel Divinity? Tady byly Destroy Undead. Zničit nemrtvý. Tak. Aha, tak to jsou úplně něco jiného. Destroy Undead znamenalo, že jste si tady házeli na nějaký zničení. Jo, původně totiž jste měli zničení nemrtvých a znamenalo to v podstatě, že když ten nemrtvej selhal proti vašemu odvracení nemrtvých,
tak jste si mohli... Ne, tak jste si nemohli. Pokud mělo jeho nebezpečnost bylo nižší než tady uvedené číslo, tak byl automaticky ještě ke všemu zničený úplně. Nejen odvrácený, ale i zničený. Což není úplně špatný, ale tady máte, že pokud... Když použijete odvracení nemrtvých, tak si házíte kostkou, tolik K8, kolik je opět váš zdatnostní bonus, sečtete to dohromady a každý nemrtvej, který selhal na záchranný hod proti tomuhle, proti tomu odvracení nemrtvejch, tak dostane zářivý zranění, kolik jste si hodili na těch K8, což je hodně slušný. Jo? V tom původním zničení nemrtvejch to znamenalo, že odvraceli jste nemrtví a pokud selhali a měli nebezpečnost menší než jedna polovina nebo menší než jedna, tak jste je zničili úplně. Jenomže takový nemrtví, který už měli dvojku, trojku nebo něco, tak jste se jich v podstatě, tak jste jim nic neudělali. Nicméně tady to znamená, že kdykoliv selhali na ten záchranný hod, tak dostanou třeba 2K8, 4K8 zářivého zranění, což mě přijde mnohem zajímavější a zábavnější, protože tam je nějaký prvek náhody, jo, což je super. Čtvrtou edici nemám nastudovanou, takže pokud jo, tak obdivuju tvou paměť, že si to pamatuješ, ale každopádně je to zajímavý. Je to zajímavější, než co tady bylo původně, ty Destroy Undead. A pak tady jsou nějaký Blast Strike. To tady původně vůbec nebylo. Tam je nějaká ta Divine Intervention, což tam bylo pozdějc. A tady máte ti. Takže přidáváte nějaký 1K8 zářivého zranění. Z nějakých... jasně, když zraníte... Když zraníte prostě nějakou příšeru, buď kouzlem nebo zbraní, tak můžete přidat další zářivý zranění 1K8. OK, to je jenom nějaký prostě požehnání. Požehnání toho, jak to bylo předtím. Nebo ne, předtím to nebylo. No, předtím tady nic takového nebylo. Nebo aspoň tady nikdy nic takového nevidím. Prostě máte požehnaný útoky a přičítá se 1K8 zářivého zranění k vašemu, i ke kouzlům, i ke zbraním, což se určitě může hodit. Na 9. úrovni ten svatý řád si vybíráte druhou. To znamená, že z těch původních tří, který byly na začátku, ochránce, učenec a taumaturg, tak na 9. úrovni si vyberete druhý, takže budete mít v podstatě 2 ze 3 k dispozici. Třetí už si později nevybíráte, takže nikdy nebudete mít všechny tři. Takže tady je znova ten svatý řád, Divine Intervention tam bylo, subclass feat, greater divine intervention, feat. V podstatě nic dalšího novýho. Tak, epic boon. Takže získáte epic boon osudu a nebo nějaký další podle vaší volby. Ty byly někde v minulé misi, tady to bude taky vypsaný, když tak se na ně koukeme, jestli tam budou. Ale případně dostanete něco na výběr. Tak, tady jsou připravený klerický kouzla, tady teda, jak jsme si říkali už minule, už nevím, jestli u prvního nebo u druhého článku, tak to v tuhle chvíli znamená, že tady jsou doporučený kouzla pro kleriky, který si vybrat. Takže když je někdo nováček a neví vůbec, která by je u klerika, tak tady máte přímo řečený na první úrovni, co si vybrat, na druhý, na třetí, na čtvrtý, na pátý, na šestý. Jo, jsou to prostě doporučený kouzla, který by klerikům měly fungovat, který by měly být vhodný. Tak, klerik subclass, doména život teda. Tady opět uvidíme, moc li pak se toho změnilo. Doména život. My pak ho máme tady, doména život. Disciple of Life, to tady je stejný. Preserve Life, ochrana života, to tady je taky stejný, je to na 6. úrovni. Předtím to tady bylo nějak spojený s tím Channel Divinity na 2. úrovni. Byl
Byl tady požehnaný healer, Blessed Healer byl na 6. teďka je na 10. A na 14. Supreme Healing, bývalo to na 17. Teď to je na 14. Takže v podstatě tam zůstaly asi stejné věci, jako byly, jenom je přeházeli na jiný úrovně, právě kvůli tomu, jak se ten obor vybírá až na třetí úrovni, tak nějak aby to prostě vybalancovali v průběhu celé vaší kariéry. Ale... Vypadá to, že tady je to, že to tady je hodně podobný ten Blessed Healer tomu, co bylo předtím. Tady se to asi moc neměnilo. Tak. Žádný dotazy? Nikdo nic? Žádný návrhy na vánoční stream? Přemýšlejte. Přemýšlejte, přemýšlejte. V Monster Loreu pokračovat budu. Nevím, jestli v tom vánočním, když bude nějaký zajímavější téma, tak ne, ale v příštím, tak bychom vzali nějaký zajímavější téma jako vánoční speciál. Ale v novém roce, měj se bráči, jo, čau čau. Ale v novém roce bych se k tomu určitě chtěl vrátit a stejně jako jsme minule probírali likantropy, tak bychom probírali i další monstra. Takže máme tu Arlinga, nová rasa. PJ Craft bude. Všecko bude. Arling. Trošku upravený. Trošku upravený, ale nepamatuju si, co všecko tam měl, ale byla to nějaká bytost spojená se zvířatama. Takže tady si zřejmě můžete vybrat, jestli budete jako čeho jste potomek a podle toho budete mít nějaký bonusy. Buď můžete moc šplhat, nebo lítat, nebo budete rychlí, pokud jste potomek Triceratopse například, tak si můžete, když si vezmete dash action, úprk, tak se vám zvedne rychlost 10x o váš zdatnostní bonus, což je slušný. A nebo plavec, potomek delfína, hustý. Tak, pak tady je drakorozenej. Drakorozenej, nevím proč, co na něm měnili, nebo co se lidem nelíbilo. Tady to asi moc jako novýho není. Breath Weapon, to je klasický dračí dech. Damage Resistance, Dark Vision, Draconic Flight. Tak, nějaký dočasný lítání, hustý. To tam určitě původně nebylo u drakorozených. Vy budete moc lítat jako drakorozený. Zajímavý. A Goliáš, ten se teda myslím objevuje buď ve Volovi nebo v Mordenkainenovi. A určitě se objevuje v těch nových monstrech. Jako rasa. Ten tam asi nic jako extra speciálního mít nebude. Možná vyzkoušeli nějaký nový věci, ale jsou to prostě rasy, které zkoušejí, typujou, uvidíme, co z toho bude. Každopádně určitě se stejné rasy objevějí v podstatě v neskrácené formě. Elfové, trpaslíci, lidi, půlelfové, tieflingové. Tyhle všechny si myslím, že tam budou. Takže tady experimentujou prostě s těma novejma nebo více exotickýma rasama. Proto tady máme Arlinga, drakorozenýho a Goliáše. A vypadá to, že Goliáš si opět bude moc vybrat, že je potomek některého z obrů. Oblačný obr, ohnivý, mrazivý, kopcový, kamenný anebo bouřný. Jo, jsou to obři, takže ten Goliáš bude pravděpodobně potomek obrů. A opět podle toho, který si vyberete. Tohle se mi líbí. Nemusí tam dávat žádný podrasy, nic takového.
Proské goliášové jsou potomci obrů a vy si vyberete, který druh obrů je vaším předkem a na základě toho dostáváte nějaký speciální, nějakou schopnost ze své rasy. Což mě přijde zajímavý. Určitě je lepší než ty různé podrasy, 8 podras elfů a 4 podrasy trpaslíků a podobné věci. A je prostě nějaký dědictví. Je to jedna věc. Super. Mně se tohle líbí. Přijde mi to zajímavý. Hlavně to pak může rozhodovat i o nějakým vašem vzhledu, můžete s kým pracovat. Rozhodně Goliáš jako potomek oblačního obra bude vypadat úplně jinak než Goliáš potomek ohnivýho obra nebo kamennýho. Jo, takže dá se s tím hezky pracovat. Tak, a to by bylo všecko krasám. Tak, tady jsou teda odbornosti. To jsme už taky probírali minule. Tady budou nějaký další asi. Nebyly ty jasně, nebudou stejný, abyste mohli hrát toho klerika. Každopádně tady máme ten Epic Boon Fate na 20. Jasně, mají tady nějaký prerekvizity, předpoklady, které musíte mít, takže v tuhle chvíli, abyste získali Epic Boon of Fate, tak musíte být na 20. úrovni mák a nebo kněz, to znamená někdo ze sesilatelů. Udělat Kratose. Myslíš jako Goliáše Kratose a nebo jako vánoční speciál, že máme udělat postavu Kratose? Musíte odpovídat prosím s celýma větama, když napíšete dvě slova, tak vůbec nevím, co tím myslíte. Pište celou větou, prosím. Takže, co znamená Epic Boon of Fate? Když nějaký další tvor, kterého můžete vidět do 60 stop od vás, to je nějaký 12 sáhů, hází K20, můžete hodit K10 a můžete to číslo buď přečíst, anebo odečíst od jeho dvacítky. Pokud tohle použijete, můžete to znova použít teprve, když znovu házíte na iniciativu, to znamená v nějakým dalším boji, a nebo dokončíte krátký nebo dlouhý odpočinek. Super! V podstatě to znamená, že kdykoliv vidíte kohokoliv házet 20stěnou kostkou, tak si hodíte 10stěnkou a můžete to od jeho čísla odečíst a nebo to k němu přičíst. To znamená, pokud hází nějaký monstrum, tak ho můžete stápnout a sebrat mu to. A pokud to vidíte nějakýho z vaší party, radši nic, jo. Místo, abys normálně odpověděl, tak napíšeš radši nic. Bukteku, Víťo. Ty to teda vedeš, Lempl. Radši normálně odpověz. takže takový fajn, jo, opravdu. Opravdu dobrý. Tady by mě ještě zajímalo. Nepíšou, jestli to je jako akce. Což by to chtělo. Můžete si hodit kostkou a přidat. V podstatě asi reakce by to měla být. Tohle není akce, tohle bude reakce. Když vidíte, že někdo jiný něco dělá, tak to je v jeho kole, takže to bude vaše reakce. Ale mělo by to tady být napsané, že jako reakci můžete hodit tohleto a tohleto. Já bych to rozhodně ve své hře používal jako reakci. Tady jsou nějaký další epic boony, takže si vlastně jako klerik můžete vybrat z těchto všech. Spell recall, anebo true sight, pravé vidění. Tak a tady máme nějaký pravidla. Nějaký upravený pravidla. Ability check, skills. Jo, spell recall vypadá zajímavě. Skill, action required. Tak, 8 spell, nová verze kouzla 8, pomoc. Takže to tady nějak upravili. Arcana spells. OK, takže seznam kouzel, mystických, mystická magie.
Armor Training, Artisan, to se asi opakuje, to je furt stejný. Tady není moc co řešit, to jsou věci, které se opakovaly, které byly minule i v tom článku o expertech. Musí dát do každého článku znova, protože v tuhle chvíli, když někdo si vezme jenom tenhle třetí článek a bude chtít podle něj hrát toho klerika, tak k tomu klerikovi tady potřebují veškeré tyhle ty informace. Takže v tuhle chvíli se opakují vlastně stejné informace, jaký se objevovaly předtím. Barskin spell, jasně. Typ nestvůry, D20 test, blind detection. Tak jasně, božská magie. Jo, rozdíl je v tom, že minule to bylo jenom popsaný, ale teď už tady je i konkrétně celý seznam těch kouzel. Mystických, božských. Takže tady máme kompletní seznam, co k čemu patří. Abyste si jako klerik mohli vybírat z těch kouzel, který máte k dispozici. Vyčerpání, to jsme taky probírali minule, jsou nový pravidla pro vyčerpání, myslím si, že lepší, rozhodně snáz zapamatovatelnější a logičtější. Expertíza, letecká rychlost, grapple condition, guidance spell. Opět jsme probírali minule, tohle je asi stejný, tady nemá nic moc cenu řešit, takže pro nás v tuhle chvíli nejzajímavější bylo asi povolání toho klerika. Tohle se opakuje a rasy jenom tak jako lehce upravujou, mění nějaké věci. Zajímavé jsou ty poddruhy, ať už u Ardlinga nebo u Goliáše, Invisible Jump, Light Weapon Jump, jasně, Long Rest Move, všecko stejné jako bylo minulé. Nová verze, Prayer of Healing, modlitba léčení. Mal spell, jasně, tady jsou přírodní magie, která zase bude platit pro hraničáře, pro druidy a tak dále. Rituální sesílání tady je nově udělaný. Spiritual weapon. Tak se schválně koukneme. Ať to neprojdeme jen tak rychle, tak se mrkneme ještě na závěr, protože tohle je 25. stránka z 26, takže už nebude co řešit. Tak si zkusíme porovnat spirituální zbraň. Nová verze tohohle kouzla, tak se mrkneme, co se změnilo. Spiritual weapon. Spiritual weapon. Spider clamp, spider growth, spirit guardian, spiritual weapon. Tak, máme to tady. Nová verze. Druhá úroveň, evocation. To zůstalo stejný, casting time. A jo, bonusová akce. Range zůstal stejný, komponenty taky, duration. Aha, na duration tady přidali soustředění. Rovnou do základu. Takže to předtím nebylo. OK, takže přidali soustředění. Create floating spectral force. Nemyslím weapon of your choice. No, jasně, tím, že tam dali soustředění, tak vynechali některé prvky z tohohle. Spektrální zbraň. Tady je jenom spektrální nějakou sílu. Takže už to nemusí být vyloženě zbraň, která představuje zbraň vaší volby. Tady vyloženě psali, že to je v podstatě jenom slovíčkaření. Tak, melee spell attack against creature, 5 stop, jasně, prostě může zaútočit na blízko. Získá 1k8 plus spellcasting modifier. Jako bonusovou akci ve svém tahu můžete pohnout o 20 feetů, znovu 4 sáhy a znovu zopakovat útok. 5 stop. Vlastně tady byl ještě nějaký fluff okolo, že ta zbraň mohla mít jakoukoliv formu a že klerikové nějakých božstev, který byli s něčím spojený, tak třeba s bohem, který používá kladivo, tak může ta jeho zbraň nebo bude mít kladivo, takže to je jenom nějaký slovíčkaření navíc na vyšších úrovních. Když sešlete tohle kouzlo, spotřebujete třetí nebo vejš, tak se to zvedne o 1k8 za každou zbraň na druhou. Hele, v podstatě jde jenom pro nějaký formulace slovíčkaření,
jinak se tam nic nemění. Nejzásadnější rozdíl v tomhle kouzle je ten, že přidali soustředění do trvání, že se na něj musíte soustředit. A takže vidíte, že to fakt nejsou žádný velký extra změny, je to jenom takové vyčištění. Minule platilo, že když sešlete tohle kouzlo, tak bude trvat jednu minutu, nebo pokud tohle kouzlo nesešlete znova. Teďka to vyřešili tím, že tohle celý škrtli a dali sem prostě soustředění jedna minuta a je vyřešeno. Jo. Takže spíš ty věci opravdu tak jako drobně čistěj. Upravujou, vladěj. A co se toho týká, tak si myslím, že většina z toho je právě na základě různých zkušeností, recenzí, zpětné vazby od hráčů z celého světa. Jo, jak říkám, oni prostě vydali tyhle články, chtěli zpětnou vazbu a na ty první dva články se jim ozvalo přes 30 000 lidí. Což je jako úžasný vzorek hráčů celosvětově, který zhodnotili ty pravidla, řekli, co se jim líbí, co se jim nelíbí. Tahle spolupráce s lidma, s testovacíma hráčema, veřejné zobrazování pravidel, co se kde jak mění, upravuje. Podle mě to je jako super cesta, kterou se Wizardi vydali a rozhodně jim držím palce. A zatím skutečně všecko, co se objevilo v těchto článcích nebo většina toho, tak podle mě míří dobrým směrem a nemůžu se tyhle nové edice dočkat. Jo, za mě opravdu super. No a to je všecko. Jsme na 26. stránce. Nejvíc tam skutečně zabral klerik. Takže pokud máte nějaký další dotazy k tomuhle, tak tohleto si samozřejmě můžete stáhnout z internetu. Je to volně k dostání, volně ke stažení. Někam zadáte tohle, tenhle ten nadpis a určitě vám to najde nějaký PDF, který si budete moct stáhnout. Já to mám z D&D Beyond, což je mimochodem vynikající stránka, pokud ji neznáte, takže tam klidně zaměřte, najděte si ji, stáhněte, ale myslím, že jsme prošli všecko a hlavně je to testovací materiál. To znamená, není to vyvážený, jsou to jenom pokusy, opět budou čekat na zpětnou vazbu a některé tyhle věci se vůbec prostě do finální verze D&D 1 nemusí dostat. Takže pokud nehrajete nějak extra pravidelně, asi nemá moc cenu zkoušet to nějak naživo ve vaší hře. Pokud to fakt jako nechcete otestovat. Je to zajímavý pohled na to, kterým směrem se D&Dčko ubírá a na co se můžeme těšit. Já si myslím, jako, že to je velmi zajímavý a fakt se těším. Fakt se těším, myslím si, že to bude paráda, že by mohli D&D 5, mně se líbí, mě vyhovuje, jsem z ní nadšenej, ale chápu, že ne všecko je prostě vyladěný, vybalancovaný, jsou tam věci, které prostě trošku skřípou. Mně pro moji hru to vůbec nevadí, zvládám si to upravit, ale pokud tady Wizardi budou schopní tu novou edici D&D 1 udělat kompatibilní s pětkou, aby se dali všechny příručky používat i nadále, všechny dobrodružství odehrát a přitom vyčiskej tyhle ty škraloupy a škrábance na základě toho, co mají hráči radši, co rádi používají, jaký mají domácí pravidla, tak si myslím, že D&D 1 bude opravdu pecka a pro mě asi jednoznačně luxusní volba kudy do RPGčka. Prakticky, kdo hrajete jeskyně a draky, tak by to mělo být stále kompatibilní i s jeskyněma a drakama, takže nemusíte se bát toho, že byste museli schánit nějaký nový edice, pravidla nebo tak. D&D 1 by v tuhle chvíli mělo být kompatibilní. Budou tam nějaké věci trošku jinak, budou tam například, když hrajete klerika v D&Dčku 5. edici, tak hrajete 5. edici. Pokud budete hrát klerika v jeskyních a dracích, tak bude úplně stejný. Teďka jsme si ukázali, že klerik v D&D 1 bude trošku jiný, než je ten v 5. edici. Že tam má některé ty věci přeházený, má je prostě na jiných úrovních, že si ten obor vybírá až vejš, že tady je novej tenhle ten svatý řád, že tady je novej požehnaný úder, požehnané údery. Takže v tuhle chvíli už to nebude úplně kompatibilní, ale bude to podle mě aspoň trošku vyvážený. Jo, pokud budete chtít hrát klerika z nový edice D&Dčka, a zároveň budete hrát někdo jiný ve vaší družině klerika z jeskyní a draků. Budete mít trošku jiný schopnosti, některé schopnosti, které budete mít stejný, dostanete na jiných úrovních.
Takže si to promyslete, proberte to s vaším PJem, jestli to jako chce mít dva tyhle kleriky ve stejné družině. Ale nemyslím si, že by to způsobovalo nějaký extra problémy. Může to být stejný, jako kdybyste měli různé obory. Prostě někdo hraje jednoho klerika, někdo hraje druhého klerika, tak každý má trošku jiný dovednosti, trošku jiný schopnosti. Ale nemělo by se to asi úplně tlout a oba dva by měly být bez problémů hratelný a tak nějak zhruba vyvážený, co se týká útoku, počtu kouzel, co se týká vlastně čehokoliv dalšího, tak by se tam toho nemělo zas tak moc měnit. No, ne tak, aby vám to zbouralo hru, aby to bylo třeba nehratelný. To si myslím, že ne, že by nemělo vadit. Takže tolik ode mě. Ode mě za dnešek. Krásná hodinka streamu. Probrali jsme novou Arkanu. Připomínám ještě jednou, příští týden vyrážím na Avatara. Takže kdo máte rádi Avatara, tak vyražte taky klidně do kina. Myslím si, že druhý díl ve 3Dčku v kině bude stát za to. Že to bude naprostá pecka, i kdyby ten příběh nebyl úplně vyladěný. Tak vizuálně si myslím, že to bude luxusní zážitek a můžete z něj načerpat spoustu nápadů a inspirace třeba pro vaše dobrodružství RPGčkový. Jestli jsi neviděla jedničku, tak ji rozhodně doporučuju, ta je pecková. Zkuste tam načerpat nějakou inspiraci třeba pro podmořský dobrodružství. Myslím, že tam toho bude spousta. A uvidíme se teda za 14 dní u vánočního streamu 21. Do té doby mě můžete sledovat na Discordu, na Twitchi, na TikToku, na Instagramu, na Facebooku, prostě na YouTube hlavně. Nezapomeňte dát odběr, lajky a ty nesmysly. A uvidíme se na vánočním streamu, 28. potom opět ne, dám si svátkovej svátek, volno, pauzu. A pak po novém roce v lednu pravděpodobně se zase vrhneme na nějaký monstra. Upíry, draky, ježibaby, uvidíme. Co mě zrovna padne do oka. Díky moc všem, kdo mě sledujete, kdo jste dneska dorazili, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště.